Zdravíčko, vítám vás zpátky na kanále Charlie's Factory a dneska je tady další díl Kolik a co máš v šatníku. Jsme u kluku ve spajku a momentálně tady tyhle tenisky, tak se vyzvedne legenda pražská Kato s Pragou Union, takže ten, kdo zná, ten ví, kdo nezná, tak dneska pozná, jo? Takže dojde semka, vyzvednu si tyhle tenisky a rovnou nám ukáže svoji sbírku, protože tenhle člověk má brutální sbírku tenisek, že prý až 100 kusů, takže dole like, odebírej, znáš to, počkáme se na Kata. To zní zvláštně. Čau, chlape. Čau. Jsi došel pro tenisky? Jsi je vyzkoušet právě. Jde se vyzkoušet. Jsou tenisky, co mi kluci dají za tohle video. Pragou, jo. No, yes. Takže tě baví tyhle tenisky skrz anime? No, já jsem si už anime vypsal, ukazoval takový tenisky, který jako oznámili už před půl rokem, že vyjdou a jsou jakoby s tematikou anime, ale jsou to Air Force a vypadají jako úplně jinak. Jo. A on po té době si myslí, že to byli bude mít tematikou anime, takže se mi bude líbit. Ale tyhle se mi fakt docela líbily na obraz. Adam je jeho personál asi nějaký, předpokládám. Je to možný. Oni už se znají trošku díl, takže on o těch teniskách, co se Kato kupuje, vím milionkrát líbí než já. Ale Kato, ty nás vezmeš dneska k sobě, ne? Do ateliéru. Vezmu, no. Aby jsme se koukli, co máš za sbírečku. Jo, předtím si budete muset dát vodečku, než já to tam uklidím, ale... Vodečku. Dobře, tak do jedné nohy a do druhé, jsme z Moravy, to zvládneme. A sbíráš tenisky, řekl bys, svoje šestný krát? Jo, já mám jakoby právě spoustu, jakoby, právě samý Air Force One nízký, mám spoustu jakoby variant a polovinu z nich jsem si vlastně i sám designoval na tom jejich konfigurátoru. Jo, a i tady tyhle, jo. I tyhle, ale a tyhle tady mega vřet, to byl jedný z prvních, jak je vidět. Kato si koupil hajdanky a přesuneme se akorát do jeho ateliéru, takže... Tady má prostě vlastní blazen na výřivku, kábyš to. Ateliéru. Ateliéru. Jsme u tebe, tady v tvůrčím domě. Co všechno děláš? Tady jsem já a můj kamarád Martin. Ano. On tady bydlí, já tady jenom pracuju. Mhm. Když by se dalo technicky říct, že tady vlastně bydlím. A tady mám studio a maluju já. Maluje tady i Martin. Aha. A jak jsem říkal, ten tady i bydlí. No a pak tady tak různě děláme jiné věci, ale asi vás nezajímá. No, já tě znám už, teda když se založil Pragou Union, tak bylo 2020 cca. To mi bylo 5 let, takže úplně jako od 5 let to neposlouchám. Vím, že teďka vydával nový album, přesně teďka v listopadu, takže pokud chcete poslechnout, tak v popisku vydáváte nový klip od Kata, který vydával, jsem viděl, že zřídil Ferrari. Jo. Album se jmenuje Made in Strašnice, protože vlastně ještě relativně nedávna bylo to studio ve Strašnicích v Maringotce. Mm-hmm. Odkud se přesunulo sem s jednou mezi zastávkou. Super. Já jsem právě koukal, že tady máš hrozně moc aj obrazů, takže všechno maluješ ty nebo něco ne, Martin? Ne. Něco já, něco Martin, něco dokonce i hosti, kteří přijdou, ať může dosti vzít plátno a něco si nemalovat. Takhle vlastně jsem začal i já tím rokem a půl někdy v té první volně covidu malovat, že jsem přišel, poznal jsem Martina, přišel jsem k němu domů, tam kde bydlel tenkrát a dostal jsem plátno a barvu. Jdeme nahoru teda. A už se mě nezbavil. No jdeme, tak jdeme nahoru. Já jsem tak domaloval tohleto péro. Péro. To jsem maloval já. Jaká myšlenka, prosím tě? Jak jsi to pojmenoval? Já nevím, já vždycky to pojmenovávám, až když se to někdo chce odníst. Je prostě jako mi portrét barokního nějakého, že toho, takový Mozart. Jo. Virtuózní péro. Okay. To malovala kamarádka Danda a to je vlastně obal čtvrtý desky Chaosu. Vrát byl přeložený takhle jako na 4 části, takže ten předek byl jenom takhle. Vnitř byl tady to a to je vlastně originál, ze kterého se to skenovalo. Ty teda sbíráš Air Forcey, koukám. No nesbírám, chodím v nich. Chodí v nich. Kolik máš párů? Máš si spočítaný? Jako trošku jsem si jeden čas jako ulítnul, nemám. Určitě by jo. Kolik jich tam je? Air Forceu přesně nevím, ale vím, že tady máš 54 párů bod. Sakra. Což je dost. Větší uchylák než jsem si myslel, ale tak jako za nějakou dobu se to naschromáždělo, ale drtivá většina jsou právě Air Forcey, protože primárně mě to vyhovuje jakoby mojím rozměrům nohy, že mám širokou nohu. Předtím jsem měl superstary, ale ty byly úzký. Tohle je mnohem lepší, takže od té doby, co jsem na to přišel, tak si jedu Air Forcey nízký, až na pár výjimek. A která je tvoje oblíbená bota, jestli víš, kterou bys řekl, že máš? Levá nebo pravá? Jakože pár bot. Kdybych si měl jakoby vybrat,
Paranoj si, ne? Vezmeš. Tak si vezmu ty od The New York, který mám právě od kluku ze Spejku. Tam jsou, ne? No. A nebo tady ty čínský jsou taky oblíbený, ale spíše protože byly nehorázně drahý. Což samozřejmě jsem musel přehodnotit, když jsem slyšel nějaký ceny od kluku v podě. Takže kolik stále, když říkáš, že byly šíleně drahý? A oni mi na to dali jako ještě clo a tak, takový prostě vychytávky, takže vlastně byly asi dvakrát tak drahý, než byly ve skutečnosti. To nebudu ani říkat. To není důležitý. To by byla možná ostuda. A tady ten New York? Ty máš od kde? Nebo to máš taky od kluku? Kluku v obchodě. No. Jsem si vyžádal speciálně. Adamovi se to podařilo sehnat. Takže to, a ne, ale už nevím, za kolik byli. A nebylo to tak hrozný. Asi za devítku, myslím, osmičku něco takového. Tak. To je furt docela dost, Air Force, jako upřímně, že... A ještě dost víc nahoru teďka, on chodí ještě. Já nevím, třeba 15 000 pro mě může stát. Wow. Tak nějak mě stály ty čínský. Fakt? Ty jsme se teďka dívali, jsou teda z roku 2012. Já jsem kupoval za $300, jakoby, pak bylo ještě plus poštovní a pak celo. Jo, no na tom celé tě natáli, že? Co dávají i z poštovního. Jo, pevno. Tady máš 53 párů. Ale jak říkám, všechny si jakoby kupuju proto, abych je nosil. No právě, že to podle toho vypadá. To jsem málo kdy vidí, že vidím jsem právě, že to máš od barvy a tak dále, což je jako šílený. Právě, že půlku z nich jsem si dělal sám ten design na tom konfigurátoru. Jo. Že jsem chtěl jakoby, mít, jakoby, asi záměr byl jako mít barevnou kombinaci nějakou k čemukoliv, jakoby, co si člověk vezme na sebe, ne že by byl nějaká peplena, ale tak tím, že chodím veřejnosti na oči. Jasný. Nejenom na koncertech, tak jakoby, asi co má chlap na sobě vychytávat jinýho než hodinky a boty. Co máš za hodinky? Tady mám Hamiltony. Tady. Hamiltony? Hodinek mám taky pár, no, ale ne žádný ultra drahý, no, fakt nejsem rytmus, jo. Ne, to nemám, ale mám rád vlastně trochu i ty hodinky. No. Který boty z toho Nike ID se ti jako nejvíc líbí, co jsi udělal, že máš tady určitě dost? Čekal jsem, že to, že mi napíšou, hele, děláš dobrý boty, nechceš jít k nám pracovat. Ano, nic, viď? To ne, oni to dělají tajně právě, že to ukradnou, oni si neřekl. Já mám rád třeba tady ty Jamaika. Zajímavá kombinace. Teď ta špína na tom je úplně super. To právě jak jsou to, jak jsou zasraný od té barvy a tak, protože maluješ, jo? Tak to právě vypadá to mega dobře. To je jenom ne, to štrít, ale někteří jsou i od barvy, no. Že právě když si koupíš třeba na ty Paranoisy, tak to jsi úplně vynosil a právě že vypadají mega dobře, že? Tak tam oni jsou, že oni se mají... Já vím, oni jak se stírají právě, ale že vypadají právě mega dobře, že? Na to tolik stáli, veď. Tady jsem se nechal inspirovat závodníma barvama Wolf. Mhm. Ty denky tady máš, víš? Tady tyhle, no. Jo, no, 58. Tak tohle byly předchůdce, to jsem si musel udělat sám, protože nic takového nedělal. Ještě ti okopíroval, prostě zase. Oni, jak se mění ta nabídka těch barev a těch materiálů, tak tady to jsem se pokusil udělat boty tak, aby byl každý ten panel, který byl volitelný, měl jinou barvu. Aha, skeletony tady máš, koukám, easter eggy. My jsme se bavili, že tady máš třeba Hot Wheelsy, tak z toho jsem jako úplně mimo. Na to jsem jezdil třeba, když mi bylo 8 nebo 10 let. Který v velikostech moc, ale můj kamarád právě byl tenkrát ten, co to jsem začal dovážet a potom se ten biznis jako už pustil, tak mu zůstal jako na skladě docela slušný počet těch bod, tak mi tam našel jedny právě pro velký kluky. To je mega hustý, to jsem neviděl hrozně moc dlouho. Máš tam a vlastní boty nějaký, koukám, Prague Uniony? Byla spolupráce, jsem měl možnost jakoby to barevně navrhnout. Aha, spolupráce s kým konkrétně? Botas. S botou prostě. Botas 66. Jo. Tak do piča. A prodávali jste to nějak? Jo, veřejně. Prodávali se normálně. Ještě se dají koupit nějaký pár kusů, mají ještě, ale nějaký většina už jako pryč, protože to bylo někdy po Desert Express, takže to 2011 třeba. Jo. Dají se někdy koupit tvoje obrazy? Tady. Jenom tady? Měli jsme zatím dvě výstavy, takže to je taky jakoby nahodilý, ale kdokoliv by něco chtěl, tak mi může napsat buď na Instagram, nebo prostě přijít sem, já mu to tady ukážu a může si ukázat super prstem. Takže Instagram, když tak popiskově dá, jsou tady fakt jako šílený věci? Připadám si jako nějaký malíř, jakoby jenom jakoby nějak se to lidem líbí. Určitě by to hodně o tom, že to je jako ode mě, ne protože by to bylo tak nádherný, ale jsem tam se mi něco povede možná. Takže rovnou k této otázce, co jsi teďka nejnovější namaloval, co se ti nejvíc líbí? Od tebe přímo. Začnu nějakou sérii tamhle takových těch vesmírů. Tak pojďme tam. Ale to jsem nemě ukoukal na Instagramu nějaký postup, tak jsem to pak zkoušel adaptovat, takže třeba poslední, co jsem tady tou technikou dělal, je tohle. Aha. To je pro švagrovou k Vánocům, protože ona sbírá slony ve všech podobách, tak jsem jí namaloval takovýhle obraz. Jako já mám ten zvyk, jako, že to musí něco asi znamenat nebo něco dělat. Já to mám z toho repu takhle hozený, že tam prostě musím mít nějakou myšlenku spát mermovatí. Třeba co se týče tam toho kluka, co maluje na to plátno, tak to jsi dělal ty?
Jo, to jsem zrovna takhle stál u plátna a nevěděl jsem, co mám namalovat, tak jsem namaloval sebe. Sedím u plátna a nevím, co mám namalovat. To je třeba línej kasař, že jsem mu nechtěl odklápit ten obraz, tak ho proříznul, aby se dostal k tomu safe. Jo, takhle, hustý. A to, měl, to máš normálně plátno, ne? A jo. Pod tím jsi zdal podklad nějaký plech, ne? To ani není plech, to je jenom papír další nastříkaný. Jo. Myslíš, že bys nás mohl projít ještě svým studiem nahrávacím? Pustím a vy se tam projďte sami. Vy jste jako Pragou Neon vyhrále dvě ceny Andělů, což je skvělá věc. Pragou Neon dvě a Hlas jednu, takže mám tři. Takže máš tři dokonce? Jsou tam na bokně, no. Tyjo, to je ještě ta úplně ta old schoolová velká. No. Hustý. To jsou oni. No nevím, tak strojovna jakoby je furt strojovna, akorát se se mnou časně přesouvá. Poslední dvě desky třeba jsem udělal v té Maringotce a už byl čas se posunout dál, páč to vždycky chce. To nový prostředí inspiruje, tak teď jsem tady, no. Tak jsem si tady takovouhle místnůzku zařídil k obrazu svým, teda ještě musím dozařídit strop. Zároveň jsem si sem jako nadspal všechny takové ty svoje klukovské věci, které se mě drží, tady jakoby nějaký autíčka, tady mám svůj sbírku CDček. Co jsem se chtěl právě zeptat, posloucháš to? Jo, já to sbírám už dlouho, takže všechno jsem to slyšel a když si něco poslouchám, tak beru tam teď. Mm-hmm. A to je všechno jako jenom rap. Jenom rap. A máš tady něco fakt jakože úplně rare? Nějaký CDčko od někoho? Spousta právě. Jo, a třeba co tě nejvíc baví? Něco bys vypíchnul. Já to chápu, ale jakože co bys vypíchl, víš, jako... To se nedá, jako máš prostě oblíbený desky, jakoby ze celých těch, nevím, kolik 25 let, jako... Tak jakoby bych těch vypíchnul možná 100 z těch 14 000, to mě, jako, ale... Takže tohle tvůj pracovní kout? Tak. Tady vznikají hity. Tady trucuju. Tady seru. Koukám, že máš aj hodně zlatých desek. Ještě z dob chaosu. No tak ty první deska v chaosu se prodalo 50 000, to jakoby už se nikdy nestalo, jako verkole. Asi nikdy nestanete. Což teda ale není žádný hrdinství, no. To jsem na druhou stranu, jako je to hezký lapač prachu, ale... No jasný, no. To bylo tenkrát, teď je teď. Ale teď jsme dostali, tam za smrt žije. To je snad jediná zlatá deska Prague Union. Hustý. A pod kým jste? Vy jste pod Univerzlem? My jsme sami pod sebou, nebo sám pod sebou. Jo? Vlastně si dělám všechno od muziky přes texty. Jasný, jo. Nahrávám si to tady. Vydavatelství nějaké? Distribuce? Když to mám hotový, tak se domlouvám vždycky na každou desku zvlášť s někým, ale ve směs poslední dobou to je Warner. Warner, jo. No, právě koukám, že to máš Universal na tom chaosu, že to vydávali asi hodně. To tenkrát to byl Universal, no. Nejdřív Polygram, pak se to změnilo na Universal. Ty pak vydali ještě i první Prago, ale po té době pak už jsem začal spolupracovat. Tenkrát to bylo EMI a pak to koupil Warner, tak teď je to Warner. Yes. No a tady mám rozdělených asi 66 beatů na příští desku. Takže musím začít patlat texty. Tenhle krabice. Tenhle krabice, a tahle taška, to jsou všechny texty, co jsem napsal. Ne? Ty si píšeš ručně texty? Jo. Takže normálně na papír. Jo, tak tohle je hustý. Většinou píšu v terénu, ale prostě spousta píčoviny. To je vlastně celý mý moudro, co jsem sepsal. Ale spousta z toho samozřejmě nestojí za moc, ale... Nepodceňuji se. Schraňuju. V čem si myslíš, že jsi jako s Pragou Neon odlišný od ostatních, protože tvá hudba je úplně specifická, třeba pro mě. To asi já nemůžu jakoby hodnotit, já jako dělám to tak, jak to mám rád a jak bych to rád poslouchal. To je vlastně celý jako hledisko, myslím si, že to by měl dělat každý, páč. Každý je sám, je to, co tady ještě nebylo, všechno ostatní už tady bylo, takže jako když chceš něco udělat, co má někomu dát něco víc než, nebo něco navíc, než dávají ostatní věci, tak musíš dělat sebe. Takže zhodnotit to jakoby, musí pak jakoby, okolí. Každý jsme individuální, no. Takže každý tak. Máme jiný přístup k každému věci. Jasný. Přesně. Každý by si měl najít to, co mu jde nejlíp a to dělat. Ty máš právě spíš skalní fanoušky, ne? Jakože úplně jakože od základu. Někdo, kdo třeba ještě poslouchá tvoji hudbu od začátku. Těžko říct, to jako, bych neřekl, že to je jenom tak, jako určitě to objevují noví a noví lidi, ale spousta lidí samozřejmě zůstává tomu jako věrná, protože to cítí podobně asi jako já, no. Ale spíš jakoby, čeho si jako vážím, že máme hodně jako rozdílný to publikum, že prostě najdeš na našich koncertech pankáče, prostě hiphopera, toho, jak se jmenuje,
Hipstera. Hipstera. A tak, tak všeli jak prostě jako, že to, že vlastně to u nás lidi jako neřeší nějaký žánry, což mě přijde správný, jako, že to, že když ti to něco říká, tak jako to přece neodmítneš jenom proto, že to je nějaký jiný žánr, když ti to bylo. Naštěstí už to tak asi teďka je, dřív to bylo militantnější, když jsme byli s Chaosem, když ho začínali, tak to byla strašně osobní záležitost, kdo se poslouchá. Vznikaly z toho úplně zbytečný pnutí pak. No, jasně. No super, takže jsem rád, chlape, že jsi mi to tady ukázal. Máš hrozně moc zajímavý život a tyjo, je to tady šílený, máš úplně svůj koutek a žiješ svůj sen, prakticky už extrémně dlouho. Takže Kato vydával v červnu tady tohle album Made in Strašnice, takže pokud jste ještě neviděli klip poslední, který vydával, ten jsi vydával v listopadu, ale ne? Jo, to měl být právě s tou deskou, yes. Ale vinou viníků vyšel až teďka, no. Ale teďka už děláme na dalším, to bude na dokonalej zločin, tak bude druhý klip. Tak uvidím, super. Snad to bude dřív než v červnu. Máte ho v popisku videa, já děkuju moc, že z nás tady provedl. A my se uvidíme u dalšího videa, sleduj za Charlie's Factory, odběr, zvoneček, znáš to, lajkuj a uvidíme se u dalšího videa. Servus.